tahle věc to bude nepochybně jeden z prvních elektrických psacích strojů. Na psacím stroji samotném čteme nápis IBM a na té mechanicko-elektrické nástavbě je napsáno Robotyper. V prvopočátku jsem byl skutečně přesvědčen, že ta bedna vzadu je opravdu jenom ta elektrická nástavba, elektromechanická nástavba, která usnadňuje psaní na psacím stroji. Zkrátka, že se už do toho nemusí tak mlátit, ale stačí pouze zlehka mačkat tlačítka a tu hlavní dřinu, ten mocný úder, kladívka přes barvící pásku do papíru, už udělá za pisatele motor. Zkouším tedy, jestli to bude psát. Doufám, že to je na 220, že se z toho za chvíli nezakouří. Píše to, ale jak tak do toho klofu, tak si vzpomínám, že jsem podobnou věc už viděl na nějaký starý fotce. Byla to fotka sálového počítače a tam takováhle věc stála, jako vstupní výstupní zařízení. Teď mám zrovna takový nápad. Co se zkusit v duchu přenést o nějakých 65 let do minulosti, ocnout se v sále, kde právě běží nějaký moderní počítač, zasednout ke konzoli a zkusit zadat nějaký příkaz. Píše to hezky, že jo? Ale obávám se, že takhle asi komunikace s tehdejšími počítači nevypadala. No, nevadí. Zkrátka tehdy bylo na obrazovkové displeje ještě příliš brzy, takže se jako vstupně výstupní zařízení používaly dálnopisy nebo elektrické psací stroje. Teď už je ale na čase zahájit menší průzkum, jak ta celá věc vlastně funguje. Ještě se chci omluvit za malou nepřesnost, které jsem se dopustil, a sice, že tento přístroj není připojen k žádnému počítači. Tenhle přístroj píše sám od sebe. A jak je to možné, to teď prozkoumáme. Informace o tom, jak mají paličky mlátit do papíru, jsou skryty právě v tom zadním přílepku, v té zadní bedně, ve formě dírek na A4-kové roli papíru, která se převídí z jedné špulky na druhou. Na čtecí zónu jsou připojeny hadičky s podtlakem. Pokud dírka přeběhne přes toto místo, tak se podtlak uvolní, v přístroji sepne nějaký pístek, který na tento popud zatáhne za klapku, za klávesu a psací stroj tak napíše žádané písmeno. Jak to může fungovat takhle rychle, jak to může fungovat tak naprosto spolehlivě, jak to vlastně může fungovat bez jakékoliv elektroniky. Tento Robotyper funguje celý čistě na mechanicko-pneumatickém principu. Jediná elektronika, kterou obsahuje, jsou dva síťové motory a jeden vypínač a pak šňůra do zásuvky. Jinak je to skutečně všecko, včetně ovládání, pouze pneumatika a mechanika. Pohon Robotyperové části zajišťuje tento sympatický motor, který vyrobila chicagská firma. Je ten název radši číst nebudu, protože bych ho určitě přečet špatně. Protože v sobě motor už obsahuje převod do pomala, jeho výsledné točky jsou 178 za minutu. Klikové hřídele, které jsou vůči sobě naklínovány o 90 stupňů, rozpohybovávají dva vzduchové měchy. Kontinuální podtlak, který měchy vyrábějí, je použit nejen pro snímání znaků, ale také pro řízení veškerých provozních režimů stroje. Motorem jsou dále přes řemeny roztáčeny transmise,
které zajišťují posun papíru vpřed, ale také jeho rychlé převíjení dozadu i dopředu. Transport papíru řídí pouhá 4 tlačítka, start, stop, rychle dopředu a rychle dozadu. Tato tlačítka jsou umístěna v přední části Robotyperu vedle psacího stroje. Ovládací tlačítka nejsou nic jiného než vzduchové ventily. Od nich je řídící podtlak veden hadičkou do jakéhosi relátka. Toto relátko už s pomocí táhla ovládá gumovou kladku nebo gumové kladky, které řídí otáčení válců s rolí papíru. Toto je mechanismus vystavování pudného kotouče, který ovládá převíjení papíru dopředu a dozadu, a toto je opět podtlakové relátko, které tento přesmykač ovládá. Aby bylo možné Robotyper prozkoumat víc zblízka, sejmu teďka elektrický psací stroj a dám ho na chvíli stranou. Tohle je tedy mosazná čtecí hlavice v celé své kráse. Každému otvoru odpovídá jedna klávesa na psacím stroji. Od každého otvoru vede hadička do zvláštního mechanismu s pístkem, který na náhlý pokles podtlaku, mžikový pokles, zareaguje tak, že škubne zatáhýlko. Kromě tisknutelných znaků můžeme využívat i povely, jako jsou stop, repeat nebo rewind. Tyto povely je možno zadávat také formou jaksi direk. A vlastně se tak asi setkáváme poprvé s něčím, čemu se později začalo říkat řídící kódy terminálu. Tohle bude asi to místo, kde se dějí pravá kouzla. Z nepatrné změny tlaku mžikové, která trvá řádově desítky milisekund, se vyrobí poměrně silný mechanický impuls. Jak je to uděláno, netuším a rozebírat ten mechanismus nebudu. Proč by si Robotyper nemohl nechat nějaké to tajemství taky pro sebe? Praktická ukázka využití řídících kódů. Jakmile Robotyper dotiskne stránku, automaticky se zastaví a začne se převíjet na začátek dokumentu. Jakmile začátku dosáhne, stopne se a čeká na další spuštění. Obsluha dá do psacího stroje nový papír a zmačkne tlačítko Start. Tím zahájí tisk dalšího originálu. A tak to může jít stále dokola. Šikovná administrativní pracovnice prý tímto způsobem dokázala vyrábět originály dokumentů i na 3 Robotyperech najednou. Věřit se tomu moc nechce, ale podle datu na měchu je tomuhle zařízení k dnešnímu dni nějakých 65 let. To je docela hodně. A co je zvláštní, že všechny gumové části, kolečka, řemeny, jsou v perfektním stavu. Kůže u měchu není stvrdlá, není spuchřelá, není popraskaná. Zkrátka drží. Hadičky, co jich tam je, jsou v pořádku, samozřejmě. Tam, kde se stýkají s měděnou trubkou, tak tam už něco je, ale k tomu, aby Robotyper fungoval, jsem nic z těchto částí nemusel měnit ani jinak opravovat. Pozornost si také zaslouží psací stroj. Je to elektrický psací stroj IBM typ 1. V útrobách stroje se celkem svižně otáčí gumový válec. Stisknutím klávesy se k tomuto válci přichýlí zlehka taková ozubená tyčinka. Svištící povrch válce se do ní zakousne a odmrští.
Tento ráz je nějakým způsobem, na který není vidět, přenesen na kladívko, které vyrazí písmenko. Komunikační interface mezi robotyperem a psacím strojem využívá jednosměrného paralelního přenosu dat. Z toho, že konstruktéři zvolili právě tento typ přenosu, můžeme usuzovat, že otázka datové propustnosti byla již v té době velmi aktuální. Průzkum Robotyperu odhalil mnohá tajemství tohoto zařízení, ale na jednu otázku jsem odpověď nedostal. Jak dostat na papírovou roli záznam textu? Je jasné, že na to musel být další speciální přístroj, který se třeba jmenoval RoboPuncher, kdo ví. No ale jak tedy udělat ten záznam v dnešních podmínkách? Zřejmě bude nezbytné napsat programek, který z textu vytvoří HPGL soubor pro nějaký aritmácký plotter, kterým pak bude projíždět role a plotter tam bude dělat tupky a pak se to ručně s nějakým razníčkem vyděruje. Nebude to úplně jednoduchá záležitost, nicméně je to hezký námět na přemýšlení. Takže děkuji za pozornost a příště na viděnou.